se něco kazí, ale vím, je to prostě ve mně. Já mám jenom 2 slova. Miluji tě. Někdy to bolí, když jsme mezi mrtvými, někdy jsme jen poslové andělů, kteří objevují. Někdy prostě nemáme sílu poezie, žít na srdci druhého, ale tohle to fakt nejde. Neboj se už holka, neplač, když jsem vedle tebe. Každá hádka dobrá, vždyť my jsme ten úděl, který získal to poslání do ručičem zprávu, že to vážně existuje, ale není dost času. Na tohle dada přebývá v milionech srdcí, když si objevil to pravé. Nesnaž se to zničit, já vím, že jsem v tobě, vím, že neodejdu. Ať se děje, co se děje, každá hádka tabu. Kdybych neměl zážitky a chvíle proč rýmovat, asi bych utíkal, asi bych to vzdal. Ale ty si to jediné, co nutí mě bojovat. Nabijím si zbraň, bez tebe to nedám. Až odejdeš, ten náboj bude pryč. Pode mnou kaluž krve a na srdci jen kříž. Nechci se už hádat, nechci slychat, že to nedáš. Udělám cokoliv, vždyť mě už znáš. Znáš moji povahu, znáš mé druhé já, které nese sliby každý, ale ty jen my dva. Netvořím to pro sebe, ale pro to, co mám v tobě. Tohle je omluva za hříchy, za slova nemístné.